Pražský magistrát představil ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí projekt pod názvem Bezobalové náplavky. Ten si klade za cíl omezit jednorázový plastový obal. V rámci pilotního projektu si tak lidé budou moci vychutnat nápoje na pražské náplavce z vratných zálohovaných kelímků. Jsou to tyto dva kelímky, tento je pro studené nápoje, tento je pro teplé nápoje a to jsou vratné věci. To znamená, že vy, když jako si koupíte nějaký nápoj, tak zaplatíte v tom i cenu kelímku, buď ho potom vrátíte, anebo si ho můžete vzít domů jako suvenír. Jsou hezké. A zatím se připojilo jenom několik provozovatelů, mezi nimi největší provozovatel Farmářské tržiště. Akce je součástí kampaně Ministerstva životního prostředí, která si klade za cíl bojovat proti nadměrné produkci plastového obalu. Je to krásná první vlaštovka na náplavce a vychází to z naší kampaně Ministerstva životního prostředí Dost bylo plastu, která směřuje k tomu, abychom, když to řeknu trochu lidově, přestali blbnout na kvadrát s používáním jednorázových plastů, kterých používáme strašně moc. Podle kurátora pražských náplavek se k farmářským trhům postupně připojí i další provozovatelé stálých podniků i jednorázových akcí. My jsme se do kampaně Dost bylo plastu připojili, protože v těchto 10 dnech probíhá akce Naše náplavka. Přišlo nám důležité vlastně se soustředit i na ekologii a na odpady a byli jsme vlastně u toho, když jsme vymýšleli ten systém, jak zavést na náplavku vratné kelímky. A kromě vratných kelímků čekají na návštěvníky náplavek v Praze i další novinky. Praha totiž pokračuje v jejich revitalizaci. První fáze rekonstrukce skončí příští rok v dubnu a vyjde na 225 milionů korun. Natálie Forsterová, Televize Praha.